Hrabal. Takže se stalo, že... Pamatuji se na Polnou jako na městečko pouze s náměstím, na kterém se tyčil skoro až do mračen veliký kostel, na kterém pod nebem visely černé hodiny. Pak si pamatuji na pivovar, ve kterém jsme bydleli, ale nepamatuji si vůbec na maminku. Byla první světová válka, ale já jsem o něj nic nevěděl. Musel jsem dát s Bohem nymburskému pivovaru, městečku, ve kterém se zastavil můj čas, kdy jsem zůstal docela bezradně stát, kdy jsem nemohl ani dopředu, ani nazpátek, kdy jsem jednoho dne zjistil, že tak, jak žijí, nelze žít dál. Jednoho dne mi řekla moje sestřenka Milada, že v Libni na Hrázi je na dvoře prázdná cimra, bývalá kovárna, že za 50 korun by mi majitelka pronajala prázdný pokoj. Ale hlavně mě fascinovala Libeň. Podnikal jsem výpravy tam, kde jsem ještě nikdy nebyl. Libeňské hospody, to je kapitola sama pro sebe. Hospodu miloval, to byl jeho život. Hospodu a kočky. On chodil kočenkám kupovat masíčko do masny, jako k východu. A já jsem ho tam vydával sedět, jak odpočíval, aby se dostal na to místo, kde stál ten barák, odkaď ho odvážel ten autobus do toho Kerska. Jsem za ním jezdil do Kerska, kde pan Hrabal a jeho manželka a jeho sousedé a jeho švagr pořádali veliké žranice. A díky tomu já jsem si tam vždycky strašně nacpal a měli jsme s panem Hrabalem takový hezký chvíle. Takže se stalo, že nejdelší cesta kolem dokola je nejkratší cestou domů.